John Amos se narodil 27. prosince 1939 v New Yorku ve státě New Jersey. Jeho rodiči byli Annabel a John Amos senior, jenž se živil jako automechanik. Malý John vyrůstal ve městě East Orange, rovněž v New Jersey, kde v roce 1958 i absolvoval střední školu. Poté vystudoval sociologii na kolorádské vysoké škole Long Beach City College, aby se mohl živit jako sociální pracovník. John Amos nicméně toužil potom stát se sportovní hvězdou, k čemuž měl díky své vysoké sportovní postavě i dispozice. Úspěch sklidil na poli boxu, kde krátce po ukončení vysoké školy vyhrál šampionát amatérských zápasníků Golden Gloves neboli Zlaté rukavice. Hrál rovněž i americký fotbal, kterému se věnoval již na univerzitě. Během své krátké fotbalové kariéry v letech 1964 až 67 hrál například za Denver Broncos, Canton Bulldogs, Victoria Steelers a další. K fotbalu však neměl takové vlohy, jak patrně předpokládal. Proto tohoto sportu zanechal a vydal se na naprosto odlišnou dráhu. Nejprve se živil jako reklamní textař, aby nakonec natrvalo zakotvil v herecké branži, v níž za svůj život stvárnil kolem 100 různých rolí. I jako herec spoléhal na svou vysokou postavu a silný energický vzhled. Přesto nicméně toužil spíše po vážnějších rolích řešících například sociální problémy, než po rolích násilných zločinců. Zpočátku Amos stvárňoval méně významné postavy. Jeho první hlavní televizní rolí pak byla role Gordyho Howarda, meteorologa v The Mary Tyler Moore Show, která byla natáčena v letech 1970 až 73. V roce 71 debutoval v divadle v komedii Normane, si to ty? John Amos hrával často postavy mnohem starší, než byl on sám. Například v seriálu Dobré časy, kde v letech 1974 až 76 hrál Jamese Evanse seniora, otce chudé černošské rodiny. Tato role byla Amosova průlomová, neboť jej proslavila. Jeho partnerkou zde byla o 19 let starší herečka Esther Rule. Představitel jeho syna Jimmy Walker byl zase jen o 8 let mladší. Seriál byl prvním afroamerickým počinem na poli sitcomů. Původně měl být koncipován jako rodinná situační komedie z prostředí chudé černošské rodiny žijící v Chicagu. Sitcom kladl ze začátku důraz na rodinné hodnoty a rasové problémy. Později však začal být děj zjednodušován a stáčel se okolo pošetilého a stereotypně bláznivého chování Evansova nejstaršího syna J.J. Protože John Amos si dovolil vyjádřit svou nespokojenost s tím, kam se seriál začal ubírat, byla s ním na konci 3. série ukončena spolupráce. Postavu, kterou stvárňoval, přitom scénáristi nechali zemřít při autonehodě. Možná to byl osud, že John Amos skončil v dobrých časech, neboť hned následující rok, tedy v roce 77, získal roli černošského otroka Kunty Kinte v kultovním seriálu Kořeny, který běžel i u nás. Role Kunty Kinte byla Amosova nejslavnější. Díky ní byl nominován na cenu Emmy. Seriál natočený podle historického románu Alexe Haleyho se zčásti opíral o reálné skutečnosti ze života Haleyových černošských předků. Dílo bylo nebývale úspěšné. Sledovalo jej na 140 milionů Američanů, což v roce 1977 představovalo více než polovinu obyvatel USA. Tentýž rok získal seriál 37 nominací na cenu Emmy, z čehož 9 proměnil v ocenění. Rovněž získal cenu Zlatý globus za nejlepší seriál v kategorii drama. Postava Kunty Kinte představovala pro Johna Amose vrchol jeho kariéry. Poté bohužel na tak slavnou roli již neměl štěstí. I tak výčet jeho postav je obdivuhodný. Zahrál si například se slavným Sidney Poitierem a Billem Cosbym ve filmu z roku 76 s názvem Let's Do It Again, neboli Udělejme to znovu. Rovněž se objevil ve slavném snímku Smrtonosná past 2 s hvězdným Brucem Willisem. Figuroval také v řadě televizních seriálů, jako například 2,5 chlapa, Walker Texas Ranger, Muži na stromech, Jmenuji se Earl či To je vražda napsala. Českým divákům bude ovšem velmi známá i jeho role starostlivého otce budoucí družky prince Akima v komedii s Eddym Murphym Cesta do Ameriky. Tento film má úzkou vazbu na seriál Kořeny.
Představitel prince Akíma je v něm totiž nazván Kuntou Kinte. Navíc se ve filmu objevují hned 3 herci, kteří stvárňovali významné role v tomto kultovním seriálu. Kromě Johna Amose to byla herečka Madge Sinclair, která hrála v kořenech Kuntovu manželku. Dále James Earl Jones, který v seriálu stvárňoval samotného Alexe Haleyho. Zajímavostí rovněž je, že herec John Amos, jenž ve filmu Cesta do Ameriky hraje majitele rychlého občerstvení Clea McDowella, soudícího se s řetězcem McDonald's, pro firmu McDonald's kdysi ve skutečnosti pracoval a později účinkoval i v její reklamě. Jak již bylo řečeno, John Amos za svou kariéru odehrál snad 100 rolí, většinou ovšem menších. Na jevišti byl přitom úspěšnější. Završením jeho divadelní kariéry byla one-man show Halleyova kometa, zábavná hra o starci, který vzpomíná na druhou světovou válku a o tom, že ve svých 11 letech spatřil Halleyvovu kometu. V roce 2020 byl John Amos uveden v New Jersey do síně slávy. Hrál do poslední chvíle. Ještě v letošním roce 2024 se tak například objevil v americkém sci-fi snímku Devotion. Byl 2krát ženatý. Svou první ženu Noelle Jean Michelson poznal na Kolorádské univerzitě. Byla to bílá židovka pocházející z malého města v Iově, která se zajímala o výtvarné umění. Vzali se v roce 1965. Jejich sňatek byl ovšem zkouškou odvahy, neboť nebyl legální. Konal se totiž 2 roky před přelomovým rozhodnutím Nejvyššího soudu o zrušení omezení, které zakazovalo smíšené sňatky mezi lidmi různé rasy. Mimo jiné zrušení těchto omezení nabývalo platnost v jednotlivých státech USA postupně. Jako poslední tato omezení zrušila Alabama, a to až v roce 2000. John Amos měl z 10letého manželského vztahu s Noelle Jean Michelson 2 děti. Dceru Shannon, která se vydala směrem produkce, režie a marketingu, a syna Kelly Christophera, rovněž producenta a režiséra, jenž v roce 1996 získal nominaci na cenu Grammy za nejlepší dlouhé hudební video. V roce 1978 se John Amos oženil podruhé. Vzal si herečku Lillian Lehman. Toto manželství však vydrželo jen 19 měsíců. Následně se již herec nikdy neoženil. I tak ovšem uctíval rodinu a rodinné vztahy, neboť si často vybíral role, kde tyto pro něj důležité hodnoty mohl prezentovat. Viz například ve filmu Cesta do Ameriky. Nakonec i zemřel tak, jak žil. Poslední měsíce totiž strávil v péči svého syna Kelly Christophera. John Amos zemřel v důsledku srdečního selhání ve svých 84 letech dne 21. srpna 2024 v Inglewoodu v Kalifornii. Na základě posledního přání samotného Johna byla jeho smrt oznámena až o 1,5 měsíce později, dne 1. října 2024.